Kapitola 26. Pozemský magnetismus a elektřina. To, co lidé označují jako magnetismus, je v podstatě elektromagnetická síla. Při projevech pozemského magnetismu se současně vždy ve větší nebo menší míře uplatňuje i elektrická síla. Čistý magnetismus je fluidická substance, jejíž nejvyšší potenciál se objevuje jako součást praslunečních prostorů a životních oblastí čistých duchovních bytostí. Pro lidské oko představuje neviditelné fluidum, jež lze rozeznat jenom na základě přitažlivé síly. Čistý magnetismus je součástí perispritu vyšších duchovních bytostí. Magnetismus na hmotné úrovni je součástí tělesných organismů, projevem, který se v důsledku své přitažlivosti a odpudivé síly projevuje jako elektromagnetická síla. Pozornost člověka je často odváděna od podstaty věcí jejich vnějšími proměnami a rozmanitostí. Stejně tak je tomu i s magnetismem a elektřinou, které mají stejný původ a svými postupnými změnami při materializaci světových prostorů se staly navzájem doplňujícími činiteli. V pozemské úrovni můžeme rozlišovat elektromagnetismus duchovního a organického charakteru. Organický je součástí půdy, rostlin, zvířat i lidského těla. Duchovní fluidický elektromagnetismus tvoří součást fluidického životního pásma, které spojuje ducha a duši s fyzickým tělem. Organický elektromagnetismus je spojen s nervovou soustavou, s krví zvířat i lidí, s rostlinnými buňkami i půdou, jako elektricky dávající a magneticky přijímající faktor. Magnetické působení může citlivý člověk pociťovat jako příjemně chladné, kdežto elektrické jako nepříjemně vlažné. Magnetismus poskytuje nervové soustavě dostatečnou flexibilitu a pomáhá udržovat krevní teplotu. Elektřina poskytuje nervové soustavě elastičnost a zajišťuje pohyblivost krve. I když je běžně elektromagnetismus neviditelným fluidem, pro senzitivní jedince je viditelný jako životní světlo. V minulých kapitolách bylo uvedeno, že provinělí duchovní jedinci změnili v důsledku svého poklesu svůj čistý magnetický perisprit na perisprit elektromagnetický. Ten přechází do jejich životního fluidického pásma již před jejich stělesněním. Vyšší duchovně vyvinuté bytosti působí převážně magnetickým fluidem. Nižší ve svých projevech inklinují více k projevu elektrické síly. Sjednocením magnetického a elektrického působení dochází k mediumitě. Magneticky působící vyšší bytosti přinášejí ve svých sděleních pravdu a čistotu, elektricky působící bytosti jsou jejich opakem. Duchovní magnetismus
je vždy nadřazen magnetismu organickému, ale podléhá působení vyšších forem duchovního magnetismu. To lze pozorovat u duchovně silných médií, která nemohou být organickým magnetismem přivedena do tranzu. Pouze vyšší duchovní magnetismus, užívaný cizím duchem, je přivádí do stádia mechanické mediumnity. U zvířat lze zjistit duševně organický magnetismus. Magnetismus duchovní u nich schází. To znamená, že všechny vlastnosti zvířete jsou mechanické a vycházejí z organicko-duševního centra. Na základě duševního působení lze proto některá zvířata vycvičit. Výška výcviku zvířete je však ohraničená výší jeho duševních schopností. Na druhé straně je způsob zacházení se zvířaty v podstatě obrazem stupně lidské civilizace.